trenérka olympijské vítězky Margarety Mamoun a ta o ní prohlásila, že bude ještě lepší, tak uvidíme. No a po Trubníkovové je tu Jelizaveta Polstjaná z Lotyšska. Další 16-letá závodnice. Letos 15. v redukovaném pořadí čtyřboje na mistrovství Evropy, což je výborný start. Jelizavetě Polstjané se tehdy v Brně příliš nedaří, nepředvádí ty výkony, které by odpovídaly tomu 15. místu z mistrovství Evropy, hodně kazí. To je ten důvod a teď to bohužel trošku také potvrdila, i když jinak cvičila pěkně, ale zase jedna hrubá chyba. Tak bohužel se to tam projeví samozřejmě, ale tato závodnice má nádherné skoky a velice dobrou perspektivu k tomu, aby prostě vydržela, bojovala o tu 10.